Kde se nachází prostor pro tvou duši? No, tam, kde budu chtít a kam se samu sebe pustím, abych se posunula zase někam dál. Co tě nejvíc dostalo na filmu Můj příběh, když si ho poprvé viděla celý? No, že poprvé nevidím samu sebe, ale nějakou cizí paní, která nehraje úplně blbě. Co chybí českým a slovenským ženám? Podle mě láska k sobě samým. Co je nejkrásnější ozdobou ženy? A srdečný, upřímný úsměv. Co je nejkrásnější ozdobou muže? Takže úsměv, hodné oči, pevné oběti, já mohla bych pokračovat dál. Jak myslíš, že dopadne kauza Meghan a Harry? Láska až za hrob nebo brzký konec? No tak já myslím, že to dopadne tak, jak má a upřímně já tyhle bulvární kauzy moc nesleduju. Co bys popřála obyvatelům Austrálie? A popřála bych jim, aby měli rovnováhu přírody a bezpečí ty krajiny a sama jsem přispěla. Co si myslíš, že chybí dnešním dětem? Svobodné běhání po venku, rozbité kolena, šplhání po stromech a hlavně nemít v kapse mobil. Byla bys ochotna pro roli přibrat 20 kilo? No, kdyby to byl fakt krásný scénář a šikovný režisér, který za sebou má nějaký úspěšný film, tak rozhodně. Dala jsi předsevzetí rok nepít alkohol. Proč? Protože to chci zkusit, jestli to vydržíme, jak se budu u toho cítit. Poslední katastrofa, co tě potkala? Aha, no tak katastrofa je asi silné slovo. A pokud teda nepočítáme to, že jsem běhala po Praze s holým zadkem, protože jsem měla roztržený kalhoty. Cíl v roce 2020. No, přežít ho s úsměvem a bez toho alkohol. Nejúčinnější cvičení na postavu, jakou máš ty? No, bydlet v domě, kde jsou 3 patra, neustále běhat nahoru a dolů, protože něco zapomenu nahoře nebo dole a mít 3 děti, o které se musím starat. Super. Poslední hejt, co tě fakt mrzel? No já musím říct, že mám štěstí, že ty hejty moc nevnímám, takže mám kolem sebe asi hodně slušné a inteligentní lidi. Na co bys se zeptala ty mě? Kdy mi zatančíš... Nikdy.